výbor pravděpodobně přizývá, abyste se v zájmu zachování klidu a veřejného pořádku rozešli. Toto shromáždění není poslancům ani proti vám. Abychom odčinili naši vinu. Musíte vědět, že maďarská mládež nikdy neuslyšela šas spadem okupantů do Prahy. Podle rozkazu z Moskvy padli vojenské oddíly k nám! Že dlouhá řada bezprávní a útisků svědčí o úsilí, jak nejvíc uražnit lid, pak má tímto lidem právo, ale i povinnost. Tak jde. Yeah.
Takhle. Jak jsme vás informovali ve včerejším vysílání, několik skupin osob se včera odpoledne pokusilo na Václavském náměstí poutat pozornost vytvářením diskusí u sochy svatého Václava. Nepomohla jim však ani předem připravená režie západních televizních štábů, jejichž kameramané i přes velké úsilí nakonec natočili jen rozpačitá vystoupení několika jednotlivců. Po 20. hodině došlo večer k podobným rušivým vystoupením také na Staroměstském náměstí a v přilehlých ulicích. K takzvaným diskutérům se přidali další skupiny. Podle dnešních informací orgánů Sboru národní bezpečnosti se o narušení veřejného pořádku postupně pokusilo přes 4000 osob. Byli mezi nimi provokatéři, jejichž počínání v nočních hodinách na Smetanově nábřeží, na Národní třídě a na Můstku přerůstalo ve výtržnictví. Kromě jiného hozenými láhvemi lehce zranili dva příslušníky veřejné bezpečnosti. Na oddělení veřejné bezpečnosti bylo předvedeno 77 aktivních účastníků, zejména organizátorů akce. Většina z nich byla po výslechu propuštěna. Nadále je 28 osob vyšetřováno pro podezření z trestního činu výtržnictví. V šetření bylo předvedeno rovněž 7 cizích státních příslušníků. U 6 z nich byl ukončen pobyt v Československu. Ve scénářích západních sdělovacích prostředků předem naplánovaná senzace se prostě nekonala.